prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Urania uvádí prasátko Pepa. Princezna Pepa. Pepa a Tom jsou ve svých postýlkách. Dobrou noc, moje malá prasátka. Dědeček s babičkou přišli na večeři. Ahoj. Ahoj. Dobrý večer. Kde pak jsou děti? Ty už spí. Ale já jsem je tak chtěla vidět. Můžu nakouknout? Dobře, babičko, ale opravdu potichu. Babička! Babička! Dobrý večer, drahouškové moji. Měli byste spát. Řekni nám pohádku. Tak dobře, ale slíbíte mi, že potom budete spinkat. Půjdeme spát, ale až po pohádce. Tak jo, byl jednou jeden malý... Kluk jménem Poník Peťa a našel kouzelnou fazoli. Správně, a tak Péťa tu fazoli zasadil a ta rostla na obřím stonku, který sahal přímo až do nebes. Tak to bylo. Péťa vyšplhal až na samý vrcholek a našel tam... strašného velkého obra. Ale to se mi nelíbí, já chci princeznu. Aha, dobře. A našel tam překrásnou princeznu Pepu a statečného rytíře Syra Toma. A taky dort, který byl úplně nejlepší ze všech. Maminka, tatínek i dědeček čekali s večeří. Půjdu se podívat, co tam ta babička dělá. A jak je ta pohádka dál? Ty zlobivá babičko, vždyť si ty malé probudila. Slíbili jsme dědečku, že budeme spát, až ta pohádka skončí. Konce pohádek znám moc dobře, babičko. Běž dolů, hned za vámi přijdu. Tak tu máme kluka, stonek, fazole, krásnou princeznu, statečného rytíře a dort nejlepší ze všech. Takže když snědli tu báječnou večeři, všichni usnuli. A to je konec. A pak se všichni probudili a přišel k ním čaroděj. Cože, čaroděj? Ovšem, čaroděj. A předvedl jim velkou kouzelnickou show. Aha, ale... A pak přišel taky ten velestrašlivý drak. Babička, maminka a tatínek pořád s tou večeří čekali. Zdá se, že ta pohádka na dobrou noc je nějak dlouhá. Jsem odborník na vyprávění pohádek na dobrou noc. Budou spát dřív, než řeknete švec. Pepo, Tome, do postýlek. Ale tati, dědeček nám ještě nedovyprávěl pohádku. Já vám ji dovyprávím. Za minutku jsem dole. Tak jo, máme tu kluka, stonek, fazole, zámek, krásnou princeznu, statečného rytíře, dort, čaroděje a strašlivého draka. Grrr. A také moc hladového krále. Takže si všichni dali pořádnou večeři a žili šťastně až do smrti, to je konec. A pak měli večírek. A přišli všichni jejich přátelé. Výborně, mám dojem, že je tam půjdu srovnat. Tatínku. Vždyť už skoro spí. Děkuji, a teď se postarám já. Ale musíš dokončit tu pohádku, mami. No dobře, rychle mi řekni, o co tam šlo. Kdysi dávno, před dávnými časy, byla jednou jedna... Maminka je nahoře už nějak moc dlouho. Slyším nějaké chrápání. Konečně. Pepa a Tomáš už usnuli. A pak všichni žili šťastně až do smrti. A to je konec. Pepo, Tome. Tiše, maminka nám usnula. Ho. Takže princezna Pepa je tou nejlepší vypravěčkou pohádek na dobrou noc. Přesně tak. To jsem. Peppa Pig. Peppa Pig. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2010.